Přátelé, nastal čas pro krátké gratulace. Jako první zvu pana profesora Petra Charváta, jehož 2 knihy Zrod českého státu a Boleslav II. Patří k významným edičním počinům Vyšehradu. Dámy a pánové, vážení přátelé, historik je vypravěč příběhů a proto mi dovolte začít malým příběhem. Já jsem až do dnešního odpoledne žil v domnění, že mé první setkání s produkcí nakladatelství Vyšehrad se odehrálo v roce 1964, kdy jsem jako vyjevený studentík prvního ročníku střední všeobecně vzdělávací školy Josefa Kajetána Tyla v Hradci Králové zakoupil knihkupectví na Velkém náměstí v Hradci Králové pod Podloubím knihu Rudolfa Turka Čechy na světě dějin. A protože jsem měl za to, že tuto knihu vydalo nakladatelství Vyšehrad, dneska jsem ji vytáhl z regálu, teď zjistil jsem, že to vydal Orbis. Teď jsem se málem dopustil fópa. Nicméně ta rána nepadla tak zcela vedle, protože je samozřejmé, že nakladatelství Vyšehrad už od konce 60. let publikovalo velmi významné historické texty, které často znamenaly podstatný přínos k našemu historickému bádání. Vzpomněl bych tady jenom velmi podnětných textů olomouckého badatele Oldřicha Králíka, které jako velmi zaujaly ve své době a jakkoliv budily kontroverzní reakce, jsou nesmírně hodnotné. Vzpomněl bych zde vynikajícího a dodnes citovaného sborníku Slavníkovci ve středověkém písemnictví, který vydali mí ctihodní učitelé a mistři Rostislav Nový a Jiří Sláma. A konečně nesmím zapomenout ani na již citovaného Rudolfa Turka, který v roce 1983 vydal své Čechy na světě dějin jako reedici pod názvem Čechy v raném středověku právě v našem nakladatelství Vyšehrad. Nezakrývám, že když jsem se stal autorem nakladatelství Vyšehrad, bylo jedním z podnětů, které mě k tomu vedly, také, řekněme, jisté velmi troufalé přesvědčení, že bych se chtěl pokusit o to vydat se dále směrem, který naznačili tito ctihodní učenci a vynikající badatelé. Proto bych velice rád nakladatelství Vyšehrad blahopřál 80. výročí jeho působení a do budoucna bych si dovolil vyslovit jedno možná neskromné přání, aby i nadále bylo nakladatelstvím nekonformní, aby se nedalo zatlačit do vydávání, no asi musíme říct hlavnoproudových, když to zní ošklivě, mainstreamových publikací, a abychom se od něj dočkali ještě mnoha pozoruhodných, inspirujících textů, které, jak doufám, rozčeří někdy poněkud stojaté vody české kultury a duchovnosti. Děkuji vám.